Tisíci koruna. Přední český malíř a ilustrátor Oldřich Kulhánek vyobrazil příběh Františka Palackého na tisíci koruně. Lidově se jí také říká tisícovka nebo litr. Tato bankovka byla v pořadí druhou bankovkou uvedenou do oběhu roku 1993. Zajímavé je, že se historik a politik František Palacký na bankovce v nominální hodnotě tisíc korun českých objevil už po druhé a to téměř po 60 letech. Předchozím autorem bankovky z roku 1934 byl známý český výtvarník Max Švabinský. František Palacký žil v letech 1798 až 1876, byl český historik, politik, spisovatel a organizátor veřejného, politického, kulturního a vědeckého života v Praze. Je považován za zakladatele moderního českého dějepisectví a je nazýván Otec národa. Sepsal mimo jiné dějiny národu českého v Čechách a v Moravě a prosadil češtinu jako jednací jazyk. Položil také symbolický základní kámen ke stavbě Národního divadla. Zemřel 26. května 1876 v Praze. Vedle portrétu palackého po levé straně je na lícní straně vyobrazen strom národa. Lípa s bohatými kořeny symbolicky vyjadřuje vztah palackého k historii a kulturní tradici, zatímco arch papíru položený přes její kmen pak jeho vědeckou a literární činnost. Rubová strana bankovky vykresluje palackého jako politika. V centru obrazu je Orlice s rozepjatými křídly symbolizující Moravu. Ta je také dnes na velkém státním znaku České republiky. Dalším motivem rubu bankovky je silueta věže Kromě řížského zámku. Zasedal zde ústavodárný řížský sněm rakouských národů, na kterém české země zastupoval mimo jiné i František Palacký. Hlavním úspěchem s němu bylo zrušení podanství 7. září 1848. Oldřich Kulhánek vybral pro bankovku pohled na průčelí zámku s čtyřbokou věží, která byla původně součástí biskupského hradu. Na celé bankovce lze na řadě míst nalézt prvky, které jsou inspirované moravskými lidovými výšivkami, odkazujícími na moravský původ Františka Palackého. Oldřich Kulhánek je zároveň provázal s ostatními vyobrazeními na bankovce, konkrétně se zobrazením zemského znaku Moravy.